Čau lidi, já jsem Terka a vítejte u dnešního Women Talk. Probereme tady různé věci, různé záležitosti okolo nás žen, všechno možný. A snad teda se mi podaří dostat se ke každý otázce. Všechno rozebrat. Samozřejmě musíte to brát tak, že všechno, co tady řeknu, je pouze můj názor. To, že vy na to máte nějaký jiný pohled, je v pořádku. Jo, takže pokud třeba tady řeknu něco, co vám přijde jako, že třeba vy byste mě nedělali, nebo vy byste to řekli jinak, vy by to na to máte, prostě je to v pořádku. Názory jsou jako zadek, prostě každý máme nějaký. Takže doufám, že se mi tady nebude nikdo pohoršovat, že jsem si dovolila říct něco, co on sám jakoby nezastává. Zlomil ti někdo srdíčko tak moc, že si chtěla umřít? Když mi někdo zlomí srdce, tak mi ten blbec za nějaký umírání fakt jako nestojí. Co je v těhotenství nejhorší? Tohle to je strašně individuální věc, protože fakt jako těhotenství je u každé ženy úplně jiný. Zatímco jedna projde úplně téměř bez různých příznaků. Třeba jedna známá, když mi gratulovala, tak mi psala jakože kdyby neměla břicho, tak vůbec ani neví, že je těhotná, tak jsem jí to napsala, že ji samozřejmě nesnáším za to, že jo. Ale takže tady se to nedá brát tak jako, že je to obecně, jo, protože fakt každý to snášíme jinak, ale teda z mého pohledu nejhorší asi tak je ten začátek, kdy vám je zle a jste unavený. To je prostě, jako kam se teďko hrabe bolest břicha, která, musím říct, je fakt jako nesnesitelná, dneska mě to trápí teda extrémně. Musím říct, že únava v šesti nedělí nebo vůbec jakoby to stávání takhle není tak strašná jako v tom těhotenství, protože vlastně v tom šesti nedělí se nějak překonáte, ale prostě je to prostě taková jiná únava, jo, furt je to únava, kterou zvládnete, ale v tom těhotenství je to taková únava, kdy to tělo je prostě, jako má novou práci, maká, že jo, na novém produktu, produktu lásky, tak je to takový, je to strašný, já si pamatuju, s Verčou jsem prospala dny, teďko s Prckem taky, jsem byla fakt ráda, že jsem dolezla na záchod a dolezla jsem zase zpátky na gauč a furt jsem jenom ležela, to prostě, představa, že jsem musela vylézt do schodů, pro mě byla úplně nepředstavitelná, že jsem fakt kolikrát lezla i po čtyřech, jak jsem neměla ani sílu. Jo, je to strašně, je to takový jako strašně zvláštní únava. A fakt musím říct, že v tom těhotenství ta únava je horší než v tom šesti neděli, i když tam ta únava je taky hodně veliká. A teda ty nevolnosti, kdy vám je prostě od rána do večera zle a téměř nic nepomáhá. Mě teda pomáhly ta homeopatika, taky mi hodně pomáhala potom žvíkačka větrová na tu nechutnou pachuť v puse, ale pak když máte takový ty návaly, kdy z ničeho nic prostě musíte fakt jako letět na záchod, to je strašný. Jako kam se hrabe kdejaká kocovina. Jo, takový to, kdy vám je zle druhý den, to prostě všechno vyzvracíte a pak vám je dobře, že jo? Když to tady nevíte, jak vám bude dlouho zle. Je by byla chtaní omáčka? Ano. Jak se vyrovnat s prvními vrázkami a co na ně zabírá? Tak vyrovnat je to těžký samozřejmě, protože jsme nějakou dobu mladí, máme pružnou pokožku, že jo? A teď najednou si začneme všímat časem, že se začínají dělat linky, že nám lehce začíná povadat kůže. Co tě může uklidnit je, že příroda je ke všem spravedlivá, takže každý z nás bude vrázčitej. Každopádně pokud to chceš trošičku zmírnit, tak určitě do první, co je strašně důležitý, je SPF-ko. Jo, žádná desítka, žádná dvacítka, minimálně třicítka a až padesátka. Používám buffet, SPF-ko, samozřejmě hydratace je strašně důležitá a tak. A smířit se s tím prostě je to tak, hele, je důležitý hlavně stárnout s grácí. Uvědom si, že ne každý má to štěstí, aby se mu ty vrázky udělaly, protože se prostě toho nedožije. Takže buďme každý vděčný za to, že stárneme, protože opravdu je plno lidí, kteří třeba 30, 35, 40 nebo třeba ani tu 20 prostě se nedožije. Takže fakt jako stárnout, to je dar. Tady, vím, že na základce měla kamarádka zvětšené pisky u vagíny. Hodně se za to stydila. Myslím, že to má více, že nebylo by špatné o tom zkusit mluvit. Tak já nevím, co by se na tom dalo probrat. Já věřím, že ze začátku, vlastně když dospíváme a jak se nám tělo mění, tak jsme z toho takový nervózní. Pak kolikrát lidi mají zkreslenou představu vlastně z pornofilmu, že jo, jak to tam dole má všechno vypadat. Jenomže věřte mi, že ty holky buď to jsou tam jako dobře, jako jsou vybíraný, jako jo, ty máš pěknou, tak pojď. A nebo velmi často si ty holky
je nechávají upravovat a bělit si tam všechno takhle, takže opravdu jako to má daleko od reality. Každopádně vzhled naší, nevím, co se tomu říká, jóny, takový jakoby jemnější, vagína je strašný slovo, prostě je různý. Jo, jako není třeba se stydět a pokud třeba, nevím, máte přítele, který se vám vysmívá, tak se koukněte třeba na jeho koule, protože ani oni je taky nemají jako zrovna dvakrát dokonalý, jako jo, jako jednu nahoře, jednu dole, zanutý nahoru, dolů, doprava, doleva, prostě malej, velký, tlustý, hubenej, takže chlapi to mají taky různě a opravdu není třeba se za co stydět a pokud se vám někdo za to vysmívá, tak ho pošlete prostě do háje. Protože jako vysmívat se to, jako kdybyste se někomu smáli za to, že má nohu 45. Jak zvládnout 6 nedělí bez sexu? Je mi 20, takže dítě za dlouho, jen je to pro mě docela sci-fi. Hele, kdybych to měla brát podle sebe, tak ono jako v tom těhotenství ke konci jsem pak jako na to vůbec neměla chuť, protože já jsem přibrala strašně moc kilo, necítila jsem se dobře, teď byla 40-stupňová vedra, to nezapomenu, to bylo strašný. A jak jsem byla taková nemotorná, zadejchaná, tak prostě se mi do toho nechtělo, takže skoro snad 2-3 týdny před porodem nic a pak 6 týdnů prostě nic. A upřímně věř mi, že v tom 6 nedělí, teda aspoň jako většina žen to tak má, budeš tak unavená, protože to je nový režim, zvykáš si během toho 6 nedělí vlastně na něco nového, jo, a je to takový nejnáročnější období, když samozřejmě pak tady mám jako období vzdoru a zoubky a prdíky a takhle, ale jako to 6 nedělí, kde se žena i hojí a fakt se zvyká na ten nový režim, tak je to takový náročnější a věř mi, že tam fakt nemáš pomyšlení na to mít sex. Fakt, že ne. Jako mě to 6 nedělí uteklo strašně rychle a vůbec jsem ani jednou na to nepomyslela. Potom 6 nedělí pak jako, že teda to zkusíme, byla jsem z toho upřímně strašně nervózní, jako kdyby to bylo poprvé. Ale jako dá se to vydržet. Čemu by si chcela, aby se například věnovala budoucnosti Verunka? Tak samozřejmě občas nad tím přemýšlím, ale spíše mi to jedno. Jako já nejsem ten rodič, co by tlačil svoje dítě do nějakého vzdělání a do nějaké práce. To vůbec ne, jako já budu ráda, když Verča si udělá maturitu, když bude chtít na vysokou, tak ať si jde na vysokou, v pořádku. Maturitu ať dá třeba na 4, je to jedno, že to v životě stejně nemá smysl, když mi mara kolik jedničkářů je a stejně se třeba hned neuchytili v dobrý práci, nebo vůbec se neuchytili hned v dobrý práci, ale za to tamhle ten 4, 5 prostě si našel fakt dobrou práci, protože je v něčem šikovnej. Takže pokud Verča bude chtít točit YouTube, ježišmarja, ať si točí YouTube, pokud ještě to v tou dobu bude. Já si myslím, že ona bude hodně dobrá na sport, to si myslíme s Péťou, takže ji chceme dát jako na sport, ale ne, aby ho dělala závodně, nebo takhle, aby se tím živila. Samozřejmě bychom rádi, protože víme, že je šikovná a že by se mohla nějakým sportem hodně dobře uživit. No, se umlám, to je hrozný vedro. Ale pokud to nebude chtít dělat, tak jako necháme jí. Jestli to pak bylo dobře nebo špatně, to se stejně člověk dozví až časem, až když je vlastně to dítě dospělý, ale stejně i v té dospělosti má furt možnost to změnit, takže je to všechno na ní. Jak to máš s výchovou? Kdo rozmazluje? Z nás dvou víc rozmazluje Péťa. Jo, protože je to prostě tatínková holčička, já jsem prostě ta přísná matka. Sice Petr taky jako umí zakřičet, jakože umí to fakt hodně dobře, když Verča i po několikátém prostě varování udělá stále, dělá tu stále samou věc, tak prostě člověk už musí zakřičet, aby to dítě to prostě uvědomilo, když domluvání prostě nefunguje. Teď prosím, nechoď tam na mě s nevýchovou. To si rozebírejte někde jinde. Tady nepochodíte. Takže já jsem ta přísnější, co vychovává spíš a Pétě je ten, co se mazlí, blbne a rozmazluje. Zažila jste někdy hodně špatný rozchod? No většina mých rozchodů nebyla zrovna dvakrát dobrých, protože já jsem prostě měla smlouvu na kluky, se kterýma jsem si nesedla a oni si nesedli se mnou. A ke konci to občas bylo jako docela i psycho u některých. Ale asi tak nejhorší byl můj poslední vztah před Petrem, když vlastně jsem byla fakt extrémně zamilovaná do někoho, se kterým jsme se jako míjeli hrozně dlouho. Strašně moc jsme si rozuměli a pak když teda jako, že jo, že jsme ofiko spolu, tak prostě najednou za mnou přišel ze dne na den a asi 2-3 dny před mýma narozeninama a dal mi kopačky, tak si pamatuju, že to bylo snad poprvé, co jsem fakt jako cítila, že mám zlomený srdce, že jsem fakt byla úplně taková, takovýhle pocit jsem nezažila
a bylo to fakt nepříjemný. Takže to bych asi jakoby řekla, že to byl můj nejhorší rozchod. No. Že tam bylo hlavně takový ohromný zklamání a zlomená důvěra a všechno. Milá Terko, vaše tvorba je úžasná. Děkuji. Zajímalo by mě, zda dle vás existuje ideální věk na první vztah. Ideální věk prostě neexistuje, stejně tak ideální věk na dítě, ideální věk na svatbu a takhle prostě neexistuje. Je to o tom, co vy sami cítíte. Můj manžel mě po 12 letech neskutečně vytáčí. Zvyknu si na to, nebo to přejde? No, tak hele, ono záleží, v čem tě vytáčí. Jo, pokud to jsou takové jako drobnosti, kdy prostě třeba Petr si nechává ponožky na botech a já jsem z toho úplně na nervy. Ale občas mě vytáčí, někdy mám jako takový období, kdy prostě mi fakt leze na nervy i jeho dýchání a někdy prostě ne, jo. Musíš si uvědomit, jestli to, co tě vytáčí na něm, je fakt jako tak strašný, nebo je to fakt něco, co se dá nějakým způsobem přehlížet, protože ani ty nejsi dokonalá, i ty ho třeba něčím vytáčíš, jo. Nikdo z nás není dokonalej, ale důležitý je hlavně komunikace, takže pokud je to fakt něco jako vážného, tak bys tak nějak s ním o tom promluvit, určitě na něj hned nevyjet, no a prostě ty mě tady tím sereš hrozně, prostě koukni se, co děláš, jo, tady to prostě, já už to nevydržím, jo, vůbec tady to naopak, to ten chlap prostě začne ještě dělat víc, jo, jenom si uškodíte, takže fakt jako si sednu říct, hele, já nevím, jestli je to mnou, nebo je nějaký blbý období, nebo prostě co, ale poslední dobou jsem si všimla, že mě prostě na tobě štvou nějaký věci. Neber to osobně, ale je to prostě tak, takhle to cítím, tak jestli bys mi mohl pomoct tady to období nějakým způsobem překlenout, že by si třeba si trošičku tady toho zdržel, trošičku mi pomohl, já věřím, že to zase přejde. V každém vztahu je nějaký takový toto krizový období, ať už ze strany manželky nebo manžela, nebo nějaká vnější věc, co si, která vlastně působí na ten vztah, tak prostě to přijde. A musíte to brát tak, že to je jakási zkouška toho vztahu, jestli to zvládnete, jestli to zvládnete překonat, anebo to vzdáte. A věřte mi, že když to překonáte, tak z toho vyjdete ještě silnější a připravený na jiný další krize, který už budete zvládat mnohem lépe zvládat, protože tohleto jste vlastně překonali. My jsme s Petrem taky měli jedno období opravdu hrozně veliký krize, ale tam za to mohla finanční situace, kdy jsme na tom byli fakt strašně špatně, tak moc špatně, že jsme pod týden po výplatě nevěděli, jestli budeme mít další den na jídlo. Bylo to fakt strašný a strašně to působilo na naši psychiku, že jsme se furt hádali. Bylo to hrozně nepříjemný a opravdu jsme oba dva měli nakročeno k tomu jít zažádat o rozvod, ani ne po roce manželství. Bylo to fakt náročný, ale nějak jsme se zakousli, že jsme se snad i o tom promluvili právě. A to je právě ten moment, kdy my jsme si to uvědomili, že je důležitý mluvit. Jo? Nemlčet, neštěkat po sobě, nevyčítat si hned kde si, co si, ale fakt si sednout a promluvit si a zjistíte, že vlastně buď to ten problém není tak horkej, nebo fakt se jako zlobíte na jeden na druhého úplně zbytečně, že prostě za to může třetí věc, třetí strana. Jo, takže fakt mluvit. Kdybys měla nějakou genetickou nemoc, měla bys vlastní děti s tím, že by jí měli taky, nebo bys adoptovala, nebo bys zkusila umělé oplodnění s tím, že by vajíčko nebylo tvoje? Tak ono by asi záleželo, o jakou genetickou vadu se jedná, protože pokud by to nebylo něco, co by nějakým způsobem ohrožovalo toho člověka, to dítě, nějakým způsobem by mu to třeba nepřekáželo v životě, tak bych do toho šla, ale pokud by to bylo vyloženě nějaký tělesný postižení, co třeba jako by já nemám. Vím, že bych si totiž strašně moc kladla za vinu, že vlastně díky mně je tady někdo, je tady člověk, který má jakýsi potíže, prostě jenom kvůli mě, protože jsem chtěla dítě. Jo, takže já bych asi do toho nešla, asi bych nešla ani na umělý odplodnění a asi bych ani neadoptovala, nevím. Jako je to těžká otázka takhle, když se mě to jako netýká, já jsem upřímně nikdy jakoby o adopci neuvažovala, možná bych adoptovala, ale to je těžký takhle říct, prostě já upřímně teď nevím. Já se bojím, že u toho adoptovaného bych si nezvykla na to, že jakoby není moje geneticky, jo, že bych se bála, že bych to dítě úplně nepřijala. Takhle to vnímám teďko, třeba by to bylo úplně jinak, jo, ale teďko, to je prostě moje současná aktuální obava. Není to asi úplně sem, ale co říkáš na dárcovství krve u žen? Tak upřímně jsem si nezjišťovala, jestli u žen je to nějaký problém, ale jako já vůbec jako nevím, já na tě jsem nikdy nepřemýšlela, ale nevím, má to nějaký jako vliv na nás, ne, nás ženy?
já jsem třeba chodila darovat plazmu, jo, takže já v tom nevidím problém, upřímně. Čo si ľudia myslí o vysokých děvčatách víc jako 180 cm? Já nevím, já jim do hlav nevidím. A myslím si, že to úplně každému jedno, kdo je vysoký. Samozřejmě máme tady blbce, který se do vás trefí i za vaše příjmení, za příjmení vaší babičky. Ale já si myslím, že nikdo ne. Já si myslím, že jako výška 180 není nic tak strašného. Jako jo, viděla jsem film o, teď nevím, jak se to přesně jmenuje, americký film o holce prostě z vysoký v Americe, samozřejmě, ze střední v Americe, která měří nějakých 180 centíáků nebo 185 a úplně ji tam jako stvárnili jako obřího giganta. Jo, že Američani jsou převážně fakt malinký, do 165 prostě centíáků, že jo, a dál už skoro nerostou. Takže tam jako ona je fakt braná jako ten největší gigant, úplně šílený, abnormalita, ale já si myslím, že jako to nějak jako moc lidí neřeší a když to řeší, jak je pošlete prostě dva háje. Já jsem vysoká 175 centíáků, jako když se vezmu podpatky, tak už mám 180 a upřímně jako mám svoji výšku ráda. Čo robiť, keď si chcem priblížit menstruaci? Tak pokud je to opožděná menstruace, tak a jako hodně dlouho opožděná, tak jít k doktorce na injekci. Pokud si ještě menstruaci nedostala, tak nerozumím tomu, proč by si ji chtěla přiblížit. Tady to je prostě všechno na přírodě. Jak se vyvine tvoje tělo, jo? Jak tady někde v mozku dá signál vaječníkům, jo, hele, teď je čas na to, aby byla menstruace, ale holka. Jako já vím, že na základce my jsme se s holkama předháněli, kdo to dřív dostane, protože jakmile to dostaneme, tak jsme ty ženský samozřejmě. Ale věř mi, já jsem teďko ráda, když jsem těhotná, tak jsem fakt ráda, že teďko menstruaci nemám, protože to je tak hrozně otravná záležitost. Jako jo, aspoň víme, že jsme zdraví, je všechno v pohodě tam dole relativně, že jo, ale je to hrozně otravný. Ty křeče, to nafouknutí, ty nálady, já mám PMSku prostě úplně ukázkový. Jo, teď si každou chvíli měnit tampony, vložky, kalíšky a takhle všechno, nevím, co všechno tam se teďko strká poslední dobou. Ale já kdybych mohla, tak bych jako ji neměla vůbec. Fakt, že jo, věř mi. Z čeho podle teba vyplývá krása ženy? Za sebevědomí. Věřte mi, sebevědomí je strašně důležitý. Nemyslím sebevědomí, kde je ženská namyšlená, protože plno lidí si sebevědomí strašně moc plete s namyšleností. Jo, je to takový to sebeuvědomění, uvědomování si vlastních kvalit. Jo, jsem dobrá v tomhle. Nebojte se pochválit, ale taky si jste vědomi i svých vlastních chyb, ale zase se za ně nebičujete. Jo, takže je to takový prostě sebevědomí, určitý kouzlo. A jak ho získat, tak o tom jsem už natočila video. Takže když tak se na to mrkněte. Je nějaká otázka, téma, na kterou nerada odpovídáš? Jsou to otázky, které se dají velice snadno vyhledat. Jako třeba, kolik stojí operace prsou. A vím to. Takhle naťukám a vím to. Není třeba se ptát o každýho, a kolik to stalo, protože je to strašně individuální záležitost od kliniky, města, ve kterým ta klinika je, typu implantátu, umístění implantátu, velikost implantátu, dlouhodobější pobyt na té klinice, takže je to prostě jedno s druhým. Teď ještě, jestli tam máte třeba jenom zvětšení, nebo zmenšení, nebo i modelaci k tomu a kde si, co si, takže to se nedá přesně jednoznačně říct, bude tě to stát tolik, to se každá z vás dozví prostě na té klinice, na konzultaci, ale prostě fakt se to dá velice snadno dohledat. Pak jsem nerada odpovídala na téma druhé dítě, protože mě to strašně štvalo, ten neustálý nátlak. Si pamatuju, když jsem porodila Verunku a neskončilo mi ještě 6 nedělí a lidi už chtěli vědět, jako, jestli budu mít to druhý a kdy ho budu mít. A já jsem se to znala, to dítě, co jsem měla, to první a jako už po mně chtěli vědět tady to. Tak, a, takže to mi bylo nepříjemné, jinak jako nějak nic extra. Pak jsou tady dotazy, jako jak probíhala moje první soulož. To nevím, proč bych tady měla vyprávět. Prostě bylo to trapný. Ale jako detaily fakt ne. Nevím, jako každý máme někde tu svoji hranici, na co odpovídat, na co neodpovídat. Já jich moc nemám, já jsem celkem otevřený člověk, jako, ale někdy, když už jako ty lidi zachází až moc, jako do intimity, tak jako mi to přijde trošku moc, jako furt je to na mě, co já jako dovolím si říct. Jo, ale pak když lidi fakt jako vyzvídají a i když vím, že ty lidi pro ně to ani nic není, jenom to chtějí vyzvídat a pak třeba do mě tím rejpat a takhle, no,
Co si myslíš o tělísku, kdybys měla tu možnost, chtěla bys to zkusit? Určitě, právě jsem se asi pár dní zpátky o tom s Petrem bavila, koukala jsem se právě na ceník, kolik to stojí u mýho pana doktora, tak protože nechci jakoby zobat ty prášky, protože vím, že bych na to zapomínala, jsem hrozná skleróza. A i kdysi, když jsem brala hormonální antikoncepci, když mi bylo nějakých 18, 19, tak jsem na to strašně zapomínala. Ale říkala jsem Péťovi, že bych si asi nechala zavést to nitroděložní tělísko. Ale upřímně jsem i uvažovala na tom, že bych si nechala přerušit vaječníky. Protože už děti nechci, zbavila bych se možná i menstruace. Tak jako proč ne? Může ta moucha prostě vypadnout? Od kolika jsi měla menstruaci? Ve 13, myslím. A jestli to bolelo? Jo, strašně. Nebo tady dotaz. Stalo se ti někdy, že jsi po tom, co ti někdo krvácela? Jako takhle, zajímá tě to, protože tobě se to stalo, nebo tě to prostě jen tak zajímá? Jako tady to mi přijde jako už jako až moc otázka. Na to bych se ptala maximálně svýho doktora, jestli je to normální, že se mi tady to stalo, ale jako fakt bych se neptala kamarádek. Umíš si představit, že byste spolu s Petrem nebyli sezdaný, měli dvě děti a žili na hromádce? Jo. I když jako já jsem se vždycky chtěla vdávat, ne jako, že bych byla manželka, ale prostě ten svatební den, jo, šaty a takhle rozlučka. I když to jsem se tam moc neužila, protože jsem měla panděro, že jo, už s prckem. Ale jo, jako ono to docela i hrozilo, protože my jsme byli zasnoubeni nějaký 2-3 měsíce. 3 měsíce jsme byli zasnoubeni vlastně, když jsem zjistila, že jsem těhotná. Takže málem jsme tu svatbu zrušili. Takže by se i mohlo stát, že třeba bychom i touhle dobou třeba byli ještě jako nesezdaný a jako já v tom nevidím upřímně jako nějaký extra problém. Já si myslím, že dneska už je to tak běžná věc jako čištění zubů. Jaká vlastnost ti nejvíc vadí na ženách a jaká na mužích? Na ženách mi strašně vadí to, že v určitých věcech, kde bychom si naopak měli být tou největší oporou, si jedna druhý podrážíme nohy. A to zejména v mateřství. Maminky na Instagramu, vůbec na sociálních sítích jsou zlo, to jsou šílený gengy, protože ty matky se prostě předhánějí, která jako měla lepší porod, která líp vychovává, která čím krmí děti a pokud to tam ta nedělá, tak to dělá špatně. Třeba jenom porod. Už to, že žena si nechá píchnout epidural, fakt s ním souhlasí, tak prostě některý jsou z toho. No tak to jako nejsi žena, to jako když si nezažila ty pořádný porodní bolesti, to prostě nevíš, co porod je. To já jsem to jako zažila, ten porod, úplně se vším. Vůbec jsem si jako nenechala nic píchnout, prostě jako bych to nedovolila, aby tohle dělali mému dítěti. Jako takže já jsem to jako všechno přetrpěla a prostě jako dokud jako si tady to nezažiš, tak prostě nevíš, co to ten porod je. A to je kapka v moři. To, co se děje na různých těch mými bazarech a v diskuzích a takhle prostě mezi matkami, no to je strašný. Nejhorší věc, kterou můžete udělat na internetu, je říct, jestli kojíte nebo nekojíte. Pokud nekojíte ženský a chcete to říct, si rovnou připravte oprátku, protože jinak ty vás poženou i s vidlema. Ty ženský vás poženou i s vidlema a pochodněma prostě a upálej vás, takže radši to udělejte sami, radši se rychle oběste, aby to nedělali oni za vás, protože jako to je sebevražda. Takže jako kolikrát pak jako občas čumím, co ty matky tam jako, oni místo toho, aby třeba tu ženskou podpořili, jo, nevadí, no tak nekojíš, ježišmarja, to dítě na to neumře, tak prostě mu dáš tamhle, já nevím, Kendamil, nebo že jo, teď to na mě furt všude vyskakuje, takže to bylo první, co jsem si vzpomněla. Iž sunar je taky dobrý, já jsem ho jedla. A na chlapech mi vadí, ani nevím co, upřímně. Vadí mi na některých, že to jsou úplný hulváti, že se neumějí chovat a ženská patří tamhle za sporák, ale to jsou fakt jako fakt blbové a díky bohu za to, že můj manžel takovej není. Třeba mi strašně vadí, když ty chlapy považují ženskou jako za svoji uklízečku, já chodím do práce, já vydělávám, tak ty se starý o domácnost. Jenže ta ženská se stará o domácnost a o děti 24 hodin 7, že jo. Když to chlap přijde, jde do práce, je tam několik hodin, dobře, vrátí se unavený, ale má od té práce odpočinek, když to ženská je v tom furt, ale to se mi nelíbí. Ale to je zase o tom nastavení těch dvou. Jo, takhle, kdyby třeba ženská tak chtěla tu pomoc, chtěla se dělit o veškerou tu práci doma, ale ten chlap by prostě argumentoval, já chodím do práce a proč bych ti pomáhal a bla, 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 tak jako to bych ho poslala prostě do háj okamžitě. Ono to je osobnost od osobnosti, jako nějak všeobecně, co mi na nich vadí, tam jako toho moc není, no. Já jsem si sice prošla plno vztahy, takže jsem poznala plno jakoby osobností a
každý byl úplně jiný, no, ale nebylo to nebylo tam něco, co by jako je spojovalo a řekla bych, jako to mi na nich vadí, no to zase ne. Čekáme první přírůstek do rodiny a zároveň máme kočičku. Jak vaše kočičky přijali Verunku? Děkuji. No, tak ty se bálej, ale oni jsou hrozný sraby. Takhle je strašně důležitý při příchodu to mimčo dát třeba na deku nebo v tom vajíčku položit a nechat to zvíře, ať si ho očuchá. Hlavně do toho nezasahovat, proboha. Hlavně do toho nezasahovat, protože to je strašně důležitý rituál. A neodstrkovat. Kdybyste viděli třeba, že ta kočka začíná syčet, jo to jo, protože může to tak být, protože víte co, kočky nesnášejí změny, fakt, že nesnášejí změny. A tohle pro ně může být velká změna, nový člověk, že jo, a co si já se bojím, tak syčí, že jo. A tak tu kočku nechat být, ať ona si prostě odsyčí to svoje, jenom jí hlídat, aby třeba nešla k tomu mrněti, aby ho případně nesekla, neodhánět jí, nedělat na ní kšt prostě a když bude syčet třeba, já nevím, 2-3 metry od postýlky, tak prostě na ní nedělat jako kšá prostě nebo takhle, aby zase ona neměla ten špatný vztah k tomu dítěti, ale ono se to časem zlepší. Věř mi, neboj. Já tě nechci strašit, jenom říkám, že to, jako to může být, ale u nás kluci, ty se báli, několik dní prostě k ní nechodili, až nějak po týdnu jako se přiblížili, očuchali, jo, OK, tak jako tady někoho máme novýho. Počítáme s tím, že to bude i teďko s malým Péťou, že ho přitáhneme domů a oni zase budou úplně jako vykulený a co to je, sakra, co to je, ale zase se zvyknou. Teresko, chtěla bych se zeptat, jak jste to měla s menstruací po porodu? Byla stejná, slabší, silnější, předtím velmi silná, uklidňovala mě, že to se to zlepší, ale je to o hodně horší. Ježíš, to já už se nepamatuju. Já nevím. Mně se to mění pořád. Jednou slabší, jednou silnější. Roky jsem měla šíleně bolestivou, teď mě spíš jenom pobolívalo. No se to třeba ještě změní, ježišmarja, jako úplně v klidu, ale jako... Pokud je to fakt tak strašný, tak bych to konzultovala s lékařem, třeba nějaký léky. Ale menstruace u každý ženský, to je prostě fakt u každý jiný. Taky máš pocit, že chlapi dnes vymřeli, žádná zodpovědnost, slušnost, boj o ženu a podobně. Jako samozřejmě, když se kouknete na sociální sítě v různých diskuzích, tak tam je to jeden hulvat vedle druhýho. Ale musíte si uvědomit, že to není většina chlapů. Je to všechno výchovou, jo? Je to všechno hlavně výchovou, proto když máte chlapečka, tak prostě dbát na to, že nevychováváte jenom kluka, ale vychováváte budoucího manžela a otce a vést ho k tomu, prostě k té zodpovědnosti, k ochraně při sexu samozřejmě už, jako aby na to myslel, pak mu říct prostě, jak se chovat k ženám, jak se nechovat k ženám, ale ono to je za prvý dobou, za druhý teda výchovou. Pokud máte syny, holky, tak prostě je veďte k tomu, jak se mají chovat k ženě, že mají doma pomáhat, že mají být zodpovědní vůči svým potomkům, že i kdyby třeba se teda s tou ženou rozešli, tak aby ji nenechali na holičkách a všechno, prostě je to strašně důležitý. Jak přestat milovat někoho, kdo se mnou rozešel? Mám pocit, že to není možné. Je to možné, věř mi. U každého to trvá nějakou chvíli, nějakou dobu, ale musíš si uvědomit, že kdyby to bylo to pravý, ten pravej, prostě, tak to nikdy nepřestane. Tak se spolu dál. Jo, ono to časem vyprchá, ta zamilovanost. Jako já to znám, ježišmarja, já jsem si prošla nejním rozchodem a taky jsem si říkala, ježišmarja, udělala jsem dobře, nebo už nepotkám nikdy toho skvělého, prostě budu už na věky sama, prostě asi 20 letá nebo 19 letá jsem si takovýhle věci říkala. Ale ono to přejde. Zkus se zaměřit na sebe teďko, sebevývoj, seberozvoj. A on přijde, až to budeš nejméně čekat. Vím, o čem mluvím. V tom věku je vhodné rozprávat se s dcerou o sexu a menstruaci a podobně. O menstruaci bych se s ní začala bavit, až by si na ní začala pozorovat tělesní změny, že třeba jí začaly růst trošičku prsa, tak už bych začala trošičku naťukávat, hele, prostě teď se ti mění tělo, takže přijde i tahle ta část, aby se nebála, že jo, aby pak za tebou najednou nepřiběhla s breakem, že jo, traumatizovaná, že krvácí. Tak bych se s ní o tom normálně takhle bavila, i když dneska jsou ty informace tak dostupné, že si myslím, že ty informace bude znát ještě dřív, než ty s ní budeš chtít mluvit o tom. A co se týče sexu, tak tam bych taky už začala třeba ve 13, ve 14, vůbec bych se toho nebála. Tak bych sex, to je prostě přirozená součást našeho života. My jsme se o tom učili už na základce, snad nějaký v 7., 8. třídě, možná 7., 6. dokonce, kdy jsme viděli video jakoby termovizí, prostě jak to jako chlapovi, že jo, prostě jde do pozoru a porod, fakt jsme to tam měli přes tou obrazovku, jak leze to dítě ven, že jo, se pamatuju, jak tam vylítla ta hlava, teď ta pupeční šňůra a já. Takže v tajitom věku, protože tou dobou, jak dospívá,
že přichází puberta, tak se tam může i probrat nějaká ta právě ne touha, ale prostě takový ty pocity už, vlastně zkoumání svého těla takhle, takže bych s ní probrala téma sex. No a s klukem, s malým budeme taky to takhle rozebírat, hlavně ochranu a aby nenaléhal. Až bude mít přítelkyni, tak aby na ní nenaléhal jako teď honem honem. Ako vnímáš tvůj pohled na to, že dieťa změní vztah muže a ženy, ale k horším v akých věcech? Hele, já nevím, jako my s Petrem naopak si myslíme, oba dva, on by mi dal taky za pravdu, že naopak náš vztah to posílilo, jo, si myslím, že to je prostě nějaká zkušenost, kde prostě musíme komunikovat, musíme nějakým způsobem se shodovat a jsou tady i právě i ty krize, že jo, tak kdy to prověří náš vztah, ale já si myslím, k horšímu maximálně se utlumil sex, no, to je jediný. I když máte to dítě starší, jak se to může zlepšit, ale no, ale jinak jako nevím, jako tady je důležitý hlavně si rozdělit nějakým způsobem tu výchovu, tu roli, že třeba, já nevím, ty se staráš o dítě přes den a chlap se bude starat večer, že třeba bude mít na starost koupání, krmení a uspávání, jo, aby se právě takhle zapojoval a žádný ty si matka, ty budeš dělat všechno prostě a já si budu jenom chodit do práce v uvozovkách, teda jenom samozřejmě. Ale taky by se měl zapojit do výchovy, když už to dítě taky udělal. Ale musím teda zaťukat, že vyloženě jako něco jako strašného v našem případě jako nenastalo. Ale opět, pokud vlastně tam přijde nějaká ta krize do toho, tak je potřeba to řešit, mluvit o tom a hned nenadávat a snažit se to překonat, protože třeba to je fakt jenom dočasný období a zbytečně byste třeba ukončili vztah, který by byl jinak krásný. Jak vnímáte lidi, kteří mají psa jako dítě? Ano, mám to tak. My jsme pejska měli. A můj táta s přítelkyní jí měli jako takový svoje dítě a já na tom nevidím vůbec nic špatného. Vadí ti, když jsi nenamalovaná, já se bez ksichtu necítím. Doma OK, ale ven vylezou bez max na... Tady to není dopsaný, hlavně to je jedno. Na mě koukají tisíce lidí s nenamalovaným ksichtem. Jako občas mám takovýto období, kdy se jako necítím, ale to se necítím hlavně kvůli obočí. Mně jinak jako třeba je jedno, jestli jsou vidět moje pupinky. Z toho dávku, to by mohlo zmizet. Je mi jedno, že jsou vidět pupínky, červenání a takhle, ale co mi nejvíc vadí, je to moje obočí, který mi prostě nedorostá. To mi vadí ze všeho nejvíc. Je mi 24 let a jsem pana. Můj přítel mi říká, že už bych to měla mít, jinak budu divná, ale já nechci. Tohle ti říká tvůj přítel? Že budeš divná? Pro koho? Pro něj? Tak to není ten pravej. Tohle, kdyby mi řekl přítel, by si řekl fajn. Chceš zasunout, tak si běž někam jinam, ale tady to nebude chlapečku, já se prostě počkám, až já budu chtít. Hele, nikde se nepíše, nikde není v zákoně dané, kdy má žena přijít o panenství. Krom teda toho, že nesmíte být pod zákonem, samozřejmě. Ale jinak jako, buď si klidně pana do 30. Je to tvoje věc. Pokud prostě čekáš fakt na toho pravýho, tak prostě čekej. Tady ten nátlak, to právě to chci naučit svého syna, aby nedělal, že tohle to právě neexistuje. Tohle prostě, on tě se tě snaží jenom přemluvit a trošičku tě straší. Nenech se do toho nutit. Pokud tě nutí, fakt bych toho přítele, to se na mě nezlob, ale fakt jako bych ho vyměnila rychle. Jo, protože pokud nerespektuješ moje tělo, nerespektuješ moje rozhodnutí, nemáš v mém životě absolutně co dělat. Je mi 20 a bojím se prvního rande, co s tím? Hele, toho našeho poprví, ale poprví jako v čemkoliv, protože v životě je všechno poprví, z toho má prostě každý obavy, protože to je něco novýho a neví vlastně, co tam čekat. Já si pamatuju, když jsem si četla Bravíčko a Top dívku, tak tam byly právě ty rady, jak se chovat, jak se oblíkat právě na to rande a takhle. Doporučím ti být absolutně přirozená. Já si pamatuju, že jsem třeba, když mě kluk pozval do restaurace, tak jsem jedla salát. Protože aby si jako nemyslel, že jsem prase, jako že jím třeba pizzu. Teď bych si dala klidně žebra na medu a jedlo bych to tam. Být přirozená, ten strach je naprosto normální, protože to je právě pro tebe něco novýho, ale věř mi, nejde tam o žádný život, není to nic strašného. Naopak budeš třeba i získávat různé zkušenosti, ale fakt ti doporučím být přirozená, na nic si nehrát, protože ten kluk chce poznat tebe, nechce poznat
někoho cizího, chce poznat tebe, jaká ty seš, takže se toho vůbec neboj. Já věřím, že i on je nervózní. Ahoj, jak připravit partnera na miminko? Mám strach, že dítě ještě nechce. Já 21, on 26, díky. No, tak jako většina chlapů v tajtom věku ještě jako nechce, protože co si budem, tak ta hranice dospělosti se nám trošičku posouvá, protože vlastně už, já nevím, 23 a 20 už jste byli všichni jako fakt jako dospělí mentálně, všichni prostě už se zakládali rodiny. Ale teďku mám pocit, že se to prostě posouvá, že prostě do těch 30 jsme všichni ještě tak nějak považovaný za takový trdla, ale od těch 30 už prostě nějak se vyvíjíme ještě líp. Jo, samozřejmě nemluvím, že to je většina, že jo. Ale jako, jak to vnímám poslední dobou, že prostě se snažíme být co nejdále prostě těmi puberťáky, těmi trdly. Takže se to trošičku posouvá a že ten chlap si chce užít. Jako v 26 třeba ještě je pro něj brzo. Určitě bych se o tom s ním pobavila, jak vidí svoji budoucnost, jestli uvažoval o dětech a kdy si je třeba tak nějak jako představuje. Třeba ti řekne v 27, jo, jako ty tady píšeš, mám strach, že dítě ještě nechce, čili ty to vlastně ani nevíš. Jo, ty to vlastně ještě ani nevíš, protože jsi s ním o tom nepromluvila. Ale pokud ti řekne, já ještě děti nechci, chci je až ve 30, hlavně na něj nevyjíždí, protože i to je jeho život, on prostě svůj život takhle vidí, vidí to tak, že prostě fakt se usadí, protože dítě je prostě zodpovědnost, jsou to finance, je to ztráta vlastně času pro sebe, ztráta na nějakou dobu i svýho soukromí, protože co si budeme, tak ty děti za vámi lezou i na záchod, když tam sedíte. Nejenom se mi stalo, že jsem trůdnila a nejenom se otevřely dveře. Ne, já mám žízeň a já to nemůžu ještě 5 minut počkat. Jo, takže chce to i nějakým způsobem trošičku dozrát i mentálně. Ale jako nebála bych se s ním o tom promluvit, hlavně fakt jako na něj nevyjíždět, nevyčítat mu to. To je jako kdyby tobě někdo vyčítal a vyjížděl na tebe, že chceš dítě v 21, jo. Jo, protože každý z nás prostě to máme nějak nastavený a máme nějakou představu o svém životě. Ahojky, tolerovala bys chlapovi kamarádku, se kterou si občas napíše co nového? No jasně. Jako pokud si píšu jenom takhle jako a není v tom nic sexuálního nebo takhle prostě, tak já v tom nevidím absolutně problém. Petr má plno kamarádek, který já jsem i poznala. Několikrát jsme se viděli, takže mně přijde naopak spíš jako hloupost chlapovi zakazovat kamarádky. Jako to se smí chlap, když je ve stavu kamarádi jenom s chlapama. Na to bacha, holka. Já vím, že asi žárlíš. Já jsem taky žárlivá. Ale zase třeba musím to brát podle sebe, že mě by třeba vadilo, že by mi Petr zakazoval kamarádit se s klukama. To jako to by mi vadilo. Protože vím, že prostě v tom nic není, jenom je to prostě jenom má pindoura, ale jinak si prostě rozumíme, jsme kamarádi a to je všechno. Je v poho, když muž kouká na porno, píše si s holkama, když jsou to kamarádky. Pokud ve vašem vztahu v této oblasti nenastala nějaká změna, jakože třeba četnost, kvalita, tak bych se vůbec jako nad tím nebála, že si občas dá jako rande s Ančou Dlančou, jako vůbec jako bych se toho nebála. Prostě chlap občas. Třeba já nevím, když máš menstruaci, tak nemůže a teď chlap prostě potřebuje vypustit cisternu, tak si prostě půjde pomoct. To hned neznamená, že tě podvádí, to hned neznamená, že mu nevyhovuješ. Jo. Takže kdyby, samozřejmě, kdyby tam bylo to, že ta četnost ustane, přestane se snažit a tráví víc spíš času na těch stránkách, tak to už bych byla nervózní. Ale jako, když občas koukne, tak jako, ježišmar, bych vůbec neřešila. Jak přimět chlapa uklízet pomáhat s dítětem a domácností. Opět dámy sednout si s tím chlapem a promluvit si. Třeba mu říct, hele, koukni se, já to tady sama prostě nezvládám. Potřebuji občas i si od něčeho vydechnout, potřebuji někdy nabrat síly, potřebuji od tebe, abys mi tady pomáhal. Řekni, co pro tebe je nejmenší problém a můžeme to takhle dělat. Takhle to mám i s Petrem. Jo, třeba já mám na starosti naše prádlo, vytírání, protože jeho to nebaví a mě to zase naopak baví. On má na starosti třeba uklid kuchyně, když já ji taky uklízím, ale on ji umí uklidit fakt jako perfektně, protože u toho zůstane, u toho, když to já uklízím další místnosti, takže vždycky odběhnu, že jo, takže furt nemám nic hotového. Ale, takže my to máme prostě rozdělený, on dělá teďko i písek jenom kočičí, protože já nemůžu, že? Ale většinou taky dělá normálně písek, kočičí, čistí. Prostě hlavně opět sednout si. Pokud ti řekne, ale já chodím do práce, jak mu řekni, ale já jsem v práci 24/7. Je to taky práce, jo. Akorát, že jako mám za to sice mateřskou, ale prostě nemám tam žádnou dovolenou. A potřebovala bych pomoc, jo. Zase opět fakt jako sednout, nevyjíždět. Pokud bude hulvát, tak už bych ho třeba i propleskla. Ne, to je přehnaný, ale prostě fakt už bych třeba zvýšila hlas, ale spíš bych si fakt o tom s ním promluvila, hele, abych tady fakt ocenila, ty jsi šikovnej tomhletom, já vím, že ty jsi prostě silák, co kdyby si třeba
já nevím, občas tamhle třeba vyhodil odpadky, prostě já to sama neutáhnu a ty máš ty svaly, prostě trošičku jim vzali chotit, že oni okamžitě jako se nafouknou, jako zavouchají, ano, já odnesu ty odpadky, protože jsem ten silák, že jo, jsem ten alfa samec. Jo, trošičku si je tam i povodit, že jo, oni se nepřipustí, ale my s nima umíme manipulovat, stačí trošičku jim pošimrat to ego a udělají všechno a myslí si, že to udělali sami od sebe, přitom jenom takhle jsme dělali. Udělali s těma nitkama, no. Rozebereš téma první sex, první kluk, první pusa, všechno mě teprve čeká, jim je 17. Hele, víš co, tak to rozebereme v samostatném videu. To by mohlo být, protože to je na další povídání, takže to bychom mohli takhle rozebrat, takže na Instagramu, kdo mě ještě nesleduje, hoďte tam follow a já vám tam dám možnost se ptát přímo na tady to téma. Tak jo, dámy, to by bylo z dnešního videa všechno. Já doufám, že vás bavilo, doufám, že vás neurazily nějaký moje odpovědi, to prostě to jsem já, to jsou moje názory. Doufám, že některé věci jste nebrali úplně až tak vážně, berte to něco i nadhledem, jo, zase, což mi přijde, že na internetu fakt jako pomalu uvadá, že fakt všichni lidi jako berou všechno strašně vážně a že už se pomalu začínají, přestávají smát a brát věci s nadhledem. Já se s vámi loučím, jdu si sundat tady tu bundu, protože mi strašný vedro, máme kolik už, nevím, no ty krásu, 3:45 za 4 minuty, no to pěkný. No, já jdu schodit gezicht a jdu spát, jdu se najíst ještě, mám hlad, dneska furt žeru. Od rána furt jenom žeru. A furt to hrozný. Už mi rostou špeky na zádech. Dneska jsem se prohla dozadu a teď se tam srolovali. A já, no jo, už je to tady. A zítra teda takhle. No takže další video, vlastně ne, to ještě uvidíte vlog, jak to bylo. No, ale po tom vlogu mě už uvidíte s ufiknutýma vlasama. A na Instagramu bude fotka samozřejmě. Mějte se moc krásně, skládejte vás, já se na vás budu těšit zase příště. Čau.